Co bychom měli dělat, kdyby jednoho dne napadli naši planetu mimozemšťané s úmyslem zničit lidstvo? Plán postupu vám nyní nabídne rekapitulace filmu Den nezávislosti – Nový útok. Bývalý prezident Spojených států má noční můry o mimozemšťanech. Probouzí se a křičí hrůzou. Na jeho stole leží hromada papíru s nakreslenými kruhy. Dozvídáme se, že před 20 lety na Zemi zaútočili mimozemšťané, kteří téměř vyhladili celé lidstvo. Lidem se podařilo zvítězit a žijí nyní v míru a harmonii a aktivně využívají létající dopravní prostředky. Dylan Hiller se objeví v Bílém domě. Je synem kapitána Hillera, který v roce 2004 zachránil planetu před mimozemšťany. Zjišťujeme, že mladý Hiller se také stal pilotem. Poté vidíme měsíční vesmírný remorkér, který převáží zbraně na vesmírnou obranou stanici. Na palubě jsou dva piloti. Zakotví a vyloží náklad, když se náhle dostanou do potíží. Svorka se porouchá a náklad začne padat na měsíční základnu. Jeden z pilotů, Morrison, se snaží náklad zachytit a zabránit jeho pádu. To se mu podaří, ale místo pochvaly jsou piloti pokáráni a suspendováni z letů. Dozvídáme se, že v tajné oblasti 51 bylo vybudováno mimozemské vězení. Mimozemšťané se poprvé po 20 letech začínají chovat poněkud podivně. Normálně zůstávají nehybní, ale najednou se stávají hyperaktivními. Mezitím vědec David Levinson přijíždí do Afriky a objevuje mimozemskou loď, která tu zůstala po předchozí invazi. Před několika dny se tam náhle zapnul proud. Podle Afričanů tato loď dlouhou dobu vrtala do zemské kůry, aby vytěžila suroviny. Levinson najde maják, který po sobě mimozemšťané zanechali a uvědomí si, že mohou na Zemi kdykoliv zaútočit podruhé. K měsíci přilétá letka stíhacích pilotů, vedená kapitánem Hillerem. V té době právě piloti, kteří málem shodili měsíční náklad, obědvají v místní jídelně. Jeden z nich, Miller, se přizná, že se zamiloval do čínské pilotky, ale Morrison se okamžitě snaží odejít, když se všimne kapitána Hillera. Přesto objeví se velitel a Morrison zalže, že uklouzl a upadl. O něco později se dozvídáme, že chtěl letku vést sám a dokonce se před Hillera vřítil při přípravném letu. Následkem toho Hiller se rozkotala a málem zahynul. V nemocnici oblasti 51 navštíví lékař vědce, který je po kontaktu s mimozemšťany už 20 let v komatu. Náhle se však probudí. Vědec je šokován tím, kolik času uplynulo. Mezitím servisní pracovníci objeví neznámý objekt poblíž Saturnu. Také tam ztratí satelit. V Africe ukáže Levinsonova známá jménem Catherine vědci záhadný symbol, který je zaznamenán ve vizích lidí, kteří měli kontakt s mimozemšťany. Šéf místních bojovníků, kteří s mimozemšťany bojují už 20 let, pozve Levinsona na svou základnu. Tam se muž přizná, že ve snech dostává jakési vzkazy. A podle nich už nakreslil tajemnou bílou kouli a také částečně přeložil mimozemský jazyk. Mezitím se k měsíci blíží velká kulovitá loď. Levinson si všimne, že tento objekt je velmi podobný kresbě afrického vůdce a žádá, aby na něj neútočili. Americký prezident však nařizuje loď sestřelit plazmovým paprskem. Při nárazu se loď rozpadne na kusy a spadne do jednoho z měsíčních kráterů. Pilot Morrison unese jeden z vesmírných remorkérů a letí na Zemi, aby se setkal s Levinsonem. Ten mu nabídne, že společně prozkoumají trosky spadlé koule. Doprovází je Levinsonova asistentka Catherine a dokonce i vůdce afrických bojovníků. Musí proletět zbytky zničených mimozemských lodí, ale přesto úspěšně přistanou na měsíci a najdou další záhadnou kouli. Levinson ji hodlá prozkoumat v laboratoři. Ve stejnou chvíli začínají oslavit Dne nezávislosti USA. Na slavnost přichází i bývalý prezident. Chystá se varovat lidi před něčím důležitým, ale nestihne to. Dostane záchvat a přestane se ovládat. Totéž se stane všem, kteří nakreslili tyto kruhy. V tu chvíli se k Zemi blíží obří loď, větší než samotný měsíc. Levinson a Morrison se vrhají na svůj remorkér a naléhavě odlétají, prodírající se hromadami trosek. Na mimozemskou loď zaútočí plazmovým paprskem. Ten však nemá žádný účinek. Nepřátelský objekt opětuje útok a zcela zničí lunární obranou stanici. Pouze jedné letce, vedené kapitánem Hillerem, se podaří uniknout. Neúspěšný se ukáže i pokus o zničení lodi systémem bojových satelitů. Lodě všechny zničí rozptýleným úderem, než vstoupí do zemské atmosféry. S pomocí gravitace zvedá do vzduchu mnoho asijských měst. Vše, co bylo vztyčeno, však musí také padnout. Mrakodrapy, lidé i auta se hroutí na Evropu. Skutečná apokalypsa. Přeživší stíhačky letí do oblasti 51. Levinsonovi volá jeho otec. Snaží se odplout od mimozemské lodi na svém člunu, ale zasáhne ho vlna. O něco později je muž i se svým člunem nalezen na břehu v bezvědomí, ale živý. Obří vesmírná loď se zřítí do Atlantického oceánu a mimochodem zničí mnoho měst na východním pobřeží Spojených států.
Kapitán Hiller letí do Washingtonu, aby zachránil svou matku, ale nestihne to včas. Mezitím se vědci, který se probral z kómatu, podaří pochopit chování mimozemšťanů uvězněných v oblasti 51. Vysvětluje, že nekřičí, ale oslavují. Bývalý prezident se připlíží k celám mimozemšťanů a odchází s jedním z nich o samotě. Ten ho chytne pod krkem a vstoupí do jeho mysli. Mimozemšťan využije prezidenta, aby Levinsona informoval o jejich příchodu a řekne, že ona potřebuje tuto planetu. Ona je zřejmě jejich hlavní lodí. Catherine ukáže mimozemšťanovi stejný nakreslený kruh, což ho rozzuří. Vojáci zaútočí na mimozemšťana, aby zachránili prezidenta. Pouze africkému vůdci se podaří mimozemšťana porazit pomocí mečů a nechat ho bez hlavy. Po získání snímku mimozemské lodi dochází Levinson k závěru, že samotná loď vypadá jako úl a že se jim podařilo najít jejich královnu. Vesmírná loď používá obří plazmový laser jako vrtačku. Mimozemšťané mají zřejmě v úmyslu zničit zemskou kůru, dosáhnout jádra a rozstavit ho, čímž by donutili Zemi ke zničení. Lidé se rozhodnou zaútočit na hlavní loď mimozemšťanů, stejně jako před 20 lety. Piloti mají instruktáž. Jejich jednotku povede Dylan Hiller. Ten pronese vášnivou řeč, po níž všichni přejdou do útoku. Ve stejnou dobu posádka námořníků, kterým se podařilo přežít, popíjí a gratuluje si ke konci světa. Americké úřady je kontaktují s žádostí o sledování mimozemšťanů. Kapitán říká, že by tuto nebezpečnou misi přijal jen za 100 milionů dolarů. Úředníci podmínky přijmou a námořníci se okamžitě pustí do práce. Levinsonův otec se probouzí v autě v doprovodu 4 teenagerů. Radí jim, aby se vydali do oblasti 51. Cestou narazí na školní autobus s dětmi. Jejich řidič utekl a zanechal cestující svému osudu. Levinsonův otec nasedne na místo řidiče a všechny odveze do oblasti 51. Současně se stíhačky blíží k mimozemské lodi, ta však nabíjí děla a zahajuje přestřelku. Piloti se chystají vstoupit do lodi a odpálit supersilné termonukleární nálože. Bývalý prezident se probere z bezvědomí a žádá piloty, aby je varovali, že uvnitř na ně čeká královna, která nastražila pasti. Pilotům selhávají motory, stíhačky havarují, spojení s nimi je přerušeno a pokus vyhodit loď do povětří zevnitř také selže. Nepřátelská loď vysílá obrovskou magnetickou vlnu a ničí orbitální satelity. Komunikace na základně je zcela ztracena. Jedna z mimozemských lodí zaútočí na základnu v oblasti 51. Mimozemšťané vniknou dovnitř a strhne se zuřivá bitva. Catherine spolu s africkým vůdcem rozluští zprávu mimozemšťanů a uvědomí si, že tajemný kruh v nich vyvolává hrůzu. To znamená, že lidé mají ve vesmíru potenciálního spojence. Mezitím je z lodi ve tvaru koule sestřelené na měsíci získána sféra. Ukáže se, že jde o virtuální inteligenci mimozemského původu, posledního zástupce rasy zničené mimozemšťany. Tato sféra přiletěla, aby zachránila obyvatele Země před zničením. Ve skutečnosti existuje planeta, kde je shromážděna odbojová armáda těch, kteří útok mimozemšťanů přežili. Sféra je dopravena do oblasti 51 na Zemi. Pomocí ní se lidé rozhodnou vylákat královnu do pouště a vyhodit ji do povětří pomocí kryojaderných bomb. Času je málo, protože námořníci, kteří mimozemšťany sledují, hlásí, že zemské jádro bude zničeno za hodinu. Bývalý prezident si znovu oblékne pilotní oblek a vede misi. Vojáci dostanou své zbraně, piloti zaujmou svá místa. Vzpomínáte si na piloty stíhaček uvězněné v obrovské mimozemské lodi? Mnozí z pilotů přežili a dokonce se ubránili útoku mimozemšťanů. Morrison navrhuje, aby se zmocnili jejich stíhaček, zatímco on sám odláká pozornost mimozemšťanů. Piloti ve stíhačkách zaútočí na nepřátele. Rozpoutá se nelítostná bitva. Za cenu neuvěřitelného úsilí se jim podaří zničit mnoho nepřátel a uniknout z lodi. V této době dochází k bitvě s mimozemšťany na Zemi. Ex-prezident ovládá stíhačku s bombou, vlétá dovnitř nepřátelské mateřské lodi a vyhazuje ji do vzduchu v naději, že zničí královnu. Výbuch loď zničí, ale královna opouští vrak lodi v bojovém obleku se silovým polem a stále se snaží dostat ke sféře. Chystá se rozdrtit školní autobus plný dětí. Jedno z letadel pilotuje ex-prezidentova dcera. Ta dělá vše, co je v jejich silách, aby zachránila lidi a zničí silové pole královny. Její letadlo je však poškozeno a dívka se musí katapultovat. Královna k ní míří. Náhle se na obloze objeví piloti ukořistěných stíhaček a zaútočí na královnu mimozemšťanů. Přesto to není tak jednoduché, královna převezme kontrolu nad stíhačkami a nasměruje je do oblasti 51, aby zničili sféru. Zemské jádro má být také zničeno. Piloti na zajatých stíhačkách zapnou fúzní režim a vymaní se z kontroly královny. V té době už téměř dosáhla sféry, piloti na ní zaútočí. Rozbíjí královněn ochranný oblek a smrtelně ji zraní. Ta padá a vypouští sféru ze svých spárů. Nepřátelské stíhačky ztrácejí kontrolu a také padají.
Mimozemšťané stáhnou loď minutu před dosažením zemského jádra. Lidé se radují ze své záchrany, objímají se a líbají. Sféra hlásí, že královnu se ještě nikdy nikomu nepodařilo zabít. Nabízí obyvatelům země, aby se stali vůdci galaktického odporu, a ti souhlasí. Spojené státy opět zachránili svět, co bychom si bez nich počali. Dejte tomuto videu like a podívejte se na náš kanál, kde najdete shrnutí pro opravdové filmové fančmekry. Sledovali jste kanál Movie Kocour, uvidíme se později.